Musela jsem vlastně z turné odstoupit, protože to prostě to nešlo. Na nějaký 9., 10. jamce jsem řekla, že stačí a šla jsem z turné jako pryč. Když jsem v té nejhorší fázi, tak já vlastně nemůžu skoro nic, já nemůžu ani chodit. Mám vlastně hodně silný krvácení a doprovází to velké bolesti. A čím jsem starší, tím je to nějaký horší. Je to hrozně jako těžký se na ten turnaj nebo na ten zápas připravovat, potom jako odstoupit. Takhle se dneska cítím a chci, abys to věděl nebo věděla. Jsem za to hrozně vděčná, za ten cyklus.